Tak zápas to byl dobrý proti Baníku vlastně. Ligový soupeř, takže pro nás dobrá prověrka, si myslím určitě. No, to je dobrá otázka. Myslím, že to bylo náročné v Lanžhotě, protože ten zápas byl z vole vlastně po měsíci a půl, takže každý jsme se nějak hledali. Dneska už bylo super připravené hřiště, soupeř. Nechci říct na stejný úrovni, ale prostě něco podobného jako my, takže ten zápas byl úplně jiný a myslím, že to bylo i vidět v jeho úrovni a kvalitě. Jo, bylo to dost náročné, ale prostě bylo potřeba odehrát celý zápas, odehrál jsem celý zápas a ta kondice se nažene i líp těma zápasama. Na jednu stranu jsem rád, že máme tolik přípraváků, protože aspoň se do toho opravdu může každý hráč dostat a najde si vlastně tu správnou formu. Jo, tak určitě je to nepříjemný, ale kluci z Baníku trénují udřou úplně stejně, takže to je tak všude a myslím si, že ani ty tréninky jsou určitě náročné, ale prostě to počasí je strašný zabiják sil a to bere největší únavu, takže pro všechny stejný a připravujeme se, jdeme dál. Jo, určitě, myslím si, že to je asi tak cílený ukončení nějakého toho prvního bloku, takže ten zápas určitě bude kvalitní, dobrý soupeř a my ho pojedeme odehrát, aby jsme si zase vyzkoušeli další věci. Dneska si myslím, že tam určité věci dost fungovaly. Na některých věcech dozadu určitě musíme zamakat, ale od toho jsou ty přípraváky. Jo, kluci jsou šikovní, hrajou dobře, jsou v ligovém kádru, takže nastupují, tak za mě to je v pořádku, no, kde jinde by měli získat zkušenosti, než právě tady v těch zápasech.